Nacházíme se u akustického valu v Lužicích. Nejen zde, ale i v dalších částech obce probíhá úklid v rámci akce Den země. Do něj se zapojily jednotlivé spolky a také místní občané. Den země je celosvětový svátek, který má kořeny ve Spojených státech amerických, kde se začal slavit v roce 1971 a postupně se rozšířil do celého světa. Také v Lužicích pravidelně při této příležitosti kultivují obec a její okolí. Tento rok se této akce účastní jako tradičně včelaři, členové místní tělocvičné jednoty Sokol, klub česko-francouzského přátelství, myslivci a technicky zajišťuje celou tuto akci LUTES jako Lužické technické služby. Dnešního dne budeme vysazovat tady v areálu TJ Sokol lípy. Je to i v souvislosti s vyhlášeným sazení líp v rámci Sokola po celé republice a v lokalitách veřejné zeleně za ulicí Dobrovolského a v lokalitě Kratiny budeme sadit solitéry jako jarlíny. Co jsou tady s námi ještě včelaři, tak včelaři zase budou dělat tady tyto výsadbové práce a jarní práce arboritu lužických včelařů. Výsadba zeleně a jarní úklid se konal hned na několika místech v Lužicích a zapojila se celkem 50 místních občanů. Celá akce přitom probíhala pod odborným dohledem místního zahradnictví Larix. Tak samozřejmě, že se chceme, tak jak se teda podílíme jako na všech akcích kulturních i sportovních, tak jsme se chtěli podílet i na této akci ke Dni země a zároveň v letošním roce budeme slavit v květnu 110. výročí založení Sokola v Lužicích. Takže jsme vlastně jako tyto dvě akce jakoby spojili dohromady a přidali jsme se automaticky a jako rádi tady k této akci. Lužice se do úklidu v rámci Dne země poprvé zapojili před 15 lety a tím prvotním impulzem byla absence sběrného dvora a tím pádem vznik černých skládek. Postupem času se okolí vyčistilo a proto se poslední léta zaměřují zejména na výsadbu zeleně. Takže budeme vysazovat lípu, tyry jako dáta. Takže první, co je důležitý, se musí zastřihnout kořenový systém těsně před výsadbou. Teď hodíme hydroponickou čeličovou vatu, která se používá třeba na pěstování zeleniny nebo květin. Dáme to do spodní části a hodíme tubku, která je o proměru 150, délka je půl metra. Tak a teď tam dáme substrát, tam vysypeme. Protože je to prostokořený, tak budeme zalívat potom ještě i z vrchu. Hodíme tam ještě organické hnojivo, sušený kravský hnůj, který nepálí, takže tak a teď přihazujeme zeminu. Kořenový krček k stromu by měl být 50 cm pod povrchem, jo. V kořenech by neměl být vzduch, takže potom se to přišlápne a jak se to zaleje, tak se vyplní mezery mezi kořenama. Potřebujeme trošku přišlápnem pořádně, aby tam nebyly vzduchové mezery. Tak, teď můžeme to zalít vodou. Tady je vlastně jenom při té výsadbě a potom během roku, jednou za měsíc, se bude zalívat přes tu trubku, která má zátku.